Je tady nový den a jak už to v Survivoru bývá, tak je nová výzva. Velmi zajímavá situace, ve které vidíme Vláďu Ahoj a také Xenii. Vítám vás na místě, kde jste ještě před pár minutami doslova netušili, že se ocitnete. Pojďme k tomu, co se vlastně bude dít. Vláďo, tak co by sis tak tipnul? Já jsem tipoval, že jeden z nás tady bude moc zamíchat členama, které si k sobě vezme a vybere z toho, co je k dispozici. To byl můj tip a proto jsem doufal, že když tady budu, tak to bude pecka, protože si budu moc namíchat ty lidi, kteří se mi budou hodit. Mm-hmm. To znamená, předpokládal si, že dostaneš šanci k tomu, aby si ovlivnil vývoj té hry ve svůj prospěch? Ano. Xenie, co v tobě zbuzují tyhle ty obrázky, které tady teď kladu na tu tabuli? Že prostě dám do toho 100%, aby jsme o nikoho z mojho kmeně nemuseli prísť, lebo my už jsme... Dovolím si to nazvat rodinou a bylo by mi fakt ľúto o někoho prísť. A na druhou stranu budem se snažit získat nějaké posily. Myslíš, že to tady bude tak, že to budou posily za každou cenu? Předpokládám, že si budeme moct někoho vybrat do svojho týmu. A možno taky ne. A možno taky ne.